Nazdar, nazdar. Tak jdem si zahrát znovu. Citronice rozhrajem. Tak, multiplayer. Dáme ten hardpoint, ten mě bavil. Co už nikdo neví, že... Ale dobře. Zrovna všecky mutnem. Party the boss. Kadilí, to jsem ještě ani nehrál. Proč já jsem nedoletěl? Kdyby to moc křičelo, tak řekněte. Ty koky. Tak to bylo rychlý. Tak pojďme na to. Ty pičo. To bude zajímavé. Nice. Nice. Au, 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 au. Já jsem si to myslel. Zmrt. Ty vole, teď to nemám šanci to zebrat. Ty pičo. To bylo pěkný. Je piča, tam byl další. Vole. Ne, to nejde projít. Au, au, au. Jak to tam hlídá smrt. Ty
Baby Chuck, they oh. Ah! Já on byl tam schovaný, smrt. OK. Tyjo, to je docela těžké tady toto kolo. Piča, jeden, druhý, ty vole. Yes. A tam je další, kurva. Kurva, tam byl ještě jeden. Nevadí, nevadí. Ty pičo. Skoro tam byl. Kurva. Yes. Picture.
Bye. Piča. A zebral jsem mu něco, buzerantovi. Kurva, jsem moc nepomohl, ty vole. Kurva, že tam vůbec lezím. Yes. Vůbec nastavené crossplay. To vypadá, že jenom PlayStationové hráče. Ne, že by mi to vadilo, ale no, uvidíme příště. Tak, pojďme na to. Dáme si zase toho demolit. To AKčko je dobré. Nazdar, kluci. Jak se máte? Go. Pichus. Buzerant. Ký musí mít ten... Piča, já než jsem zamířil, tak... Kurva. Já ti dám teď, smrde.
Ty pičo. Ty vole. Tak ta byla, no. Jenže kdy byl ten Shulda? Byl tam? Jeden. Druhý. Počkej, ten... To je zase někde jinde už, kurva. Já si myslel, že je tam na tom stejném místě. Yes. Ah, granát. Kurva. Ty si díváš. Haha, smrde. Yes. Tak, pojďme. Au, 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 au. To bylo hodně špatný. Kurva. Leo, zabilo to někoho. Jenom, že jsem myslel, že to zabere... Piča, zaberem zrovna. Zmrt. Hajzl. Jdu si pro tebe. Mrtko. Piča. Ty pičo. Dobře. Tam zřel.
Ty pičo, jak se přede mnou objevil? Do prdele. Au, au, au. Ja, gut, na. Čuk, čuk, je někdo doma. Zmrt! Ach jo. Ne, to musíme mi zabrat. Pojďme. Au. O kurva, o kurva, o kurva. Ne, on nejde zabít tak, do prdele. Kurva. Au! Ty vole. Au, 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 au. Do prdele. Pičus.
Kurva, my jsme prohráli. Taková škoda. Aha. Tak, pojďme na to. Pičus, jak mě dostal. Si myslím, že tam nejdu vidět. Piča. Já mu to nedám. To je takový zmrt. To není možné, piče. Thank you.
No, pojďte. Ty vole. Já myslím, že mě to nezabije. Přeskočím to? Ne. To nejde. Kurva. Piča! Já si myslím, že ho to zabije zmrda. Tak, pojďme na ně trochu z boku. OK, taky nic. Proč zrovna mě? Jde to? Nejde, kurňa. No pojď. Nadělej, pojď, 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 10 sekund. Yes, je to naše. Ha? Jo, to zbyl ty. Otevři a jdem. To asi znáš dobře. Ne, sakra. Do prdele. Let's go, boys. Oh, kurva. Au. Proběhnu to? A neproběhnu, sakra. Ty vole. Ty vole. Tam utěkal. Yes. Kurva. No jo. Ne, proč? Ne, to ne... Hop. Yes, haha.
Dude, voila. Ty pičo, tam jich bylo nachystaných. Dva, ty vole. Tak to jsem nečekal. Zavřite ale. Tak. A za mnama, kurva. Co to kurva je? Co to bylo? Au, au. To bylo jasný, že toto... Vole, no, zabij ho, kurva. Ty vole, tak to projet. Nevadí, jo. Co to měl? Rusia. Kde je? Tak ale pojďme.
Počkej, to ještě dneska. Už jdem, neboj. Piča, já jsem to mohl odpálit. Ne. To jestli mě dohodí granát, tak se budou hodně divit. Au, piča, no. Tak jak jsem to čekal, ty vole. Ty vole, tam jich bylo. Ty pičo. Calling to bank.
Au, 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 au. Ty pičo, ten tam byl dobře schovaný. Ach. Bude tam ještě pořád? Piča, mně se sekla zbraň. Já jim dám, ty vole. Já ti, ty. Ty vole. Ah, kurva. To dáme. Ty pičo. Au, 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 au. Do prdele.
Ach hier. No to bude zajímavé teďka. A počítačový je tam. Dáme ještě hoďku a pak to vypneme. Kurva. Já jsem tam viděl ty dva. Měl jsem tam hodit tu bombu. Jupičo. Wow. Pičo, s kama to je? OK. Yes. Kurva. Nevadí, nevadí. Utíkej, utíkej, utíkej. A tam byl. Jich. Ještě jeden tam je. Pičo, s kama. Aha. Smrt. Yes. A. Yes. Kurva. Dvoch na mužce, ty vole, já je nedám. Můžu jít tady, ma? No.
Poďme. Yes. Tam je další. Pěkně. Pojď se schovat. Tak. Jak to? Kurva. Já jsem ho viděl, piče, na poslední chvílu. Ty vole, pěkně nás drtí, kurva. Chlapi, ale máme jít bránit. Ne, ty vole, se tady přestřelovat. Nás jebou, ty vole, jak... Do pytle. Nejde to ani hovno. Dělej si prdel. Ty vole. To je pičus. Jasné, že to tak... Na. Piča, tam byl ještě...
Ah. Papi, ale zaberte. Čo tam byl ešte jeden? Piča, přebíjel zrovna kokot. Pěkně projebané, ty vole. ...249, no. V piči. Ale nahrál jsem nejvíc bodů. A to se cení. Tak, pojďme na další. S náma hraje. Gunrunner. Jsem ještě, myslím, ani nehrál tu mapu. Když možná, jo? Těžko říct. Už si nepamatuju. A tak tuto jsem hrál. Let's go, boys.
No pojďte. Ty vole, on byl tam. Kurva. Jsem si ho nevšimnul. Nevadí. Ty pičo. A, tady jsou. Jeden. Ty pičo, ten mě dobře rozsekal. A, ze zadu. Ty pičo. Ty kokot. Kurva, jak mě může zabít smrt? Ještě devítku. Piče. Mě sere.
Pojďme, Joši, pojďme. To je tady tak na piču. A, už jde. A, je tam někde. Ne, kurva. Byl kousíček. Ty piče. Dobrou myšku mají, ale. A nebo já jsem tak levej. Píče, já jsem viděl, že tam je. Chtěl vidět. Proč? Smrt. Ty vole. Ty pičo! Jak tam naběhli? Kurvo! Hančo? No? Budete si ho... Teďka nemůžu, když tak pozdí, jestli to tam necháš, on teďka hraje. Děkuji. Já to nechám teda na tobě. Jo, dík. Yes. Outstanding.
dneska fety streamuje s tým, s Holandem. Tak dáme poslední hru a zítra budeme pokračovat v něčem. Go. Picha. Kurva. Ty vole. Hop. Ale to bude, ty vole, kdybych se aspoň trefil, debil. Kokos, tam jich je.
Piče, jsem se lekl. Piče. Piče. Behind us. Proč ho piča nezastřelil? Kokos. OK. Ty ho dostávám dobře na prdel asi. Ne, ani ne, čověč. Ale vypadá to tak. Ty pičo, tam byly dva. Hajzlové, ty vole. Ne. To dáme. Je to klídek. Ty vole, on byl nahoře. Jsem nečekal, že tam bude.
piče. Ty vole. Piče. Ty pičo. To jsem trochu podcenil. Okej, bych měl začít asi. Vole. Vždyť jsem po něm střílel prvé. Kurva.
Yes. Ty vole. Skoro strašné teda. Tak jo, pro dnešek je to všecko a mějte se, čau čau.